Vidíme! Vidíme, až jich to zabíráte! Házíme, pojď! Dane, hází! Pěkně, obsadíme zase, obsadíme. Hele, tady mám dvě, podívej. Honzo, stůj tady mám. Takhle stůj, stůj takhle, stůj takhle. Tohle to pan Klobouček, to bylo krásný. Ani nevěděl jak, ty jo, hezké. Asi bych se měl učit ještě. Když se koukej, jak se to dělá. Když říkáš, že bych se měl učit, já to minul, jo. Hlavou. Super, rozehráváme a ztratil jsi tom balou. Pojď, Jirko, po balou, jezdí tam po Tomíči, trvoj to. No to už musí jít. Ty, vám taky takové zimě? Jo, mě. Ty nemá co hřát, no. Jo? A makej, Filipe! Ještě! Mě tu. A ta je věčná, takže tam je to na výzvu. Pojď za tím, pojď za tím! Pojď to hraj! Hraj, Vojto! Jde, Vojťas! Ano! Tak, a tady hraj, po týhle lajně! Po týhle lajně hraj! Nahraj, mi nikdo říct, prostě to moje blbý dítě nevěděl. Není zima. Běhá, tak ono pak se rozhodne. Ježištička! Na druhý měl ještě asi dvě věty a obrázky. Tak, hezky! Mikli! Myslel dobře, on mu to chtěl nahrát. Jirka Svoboda právě, ta 16. Tak pojď! Do strany! Důraz, zapojď! Pojď, zaber!